Ahoj, pět se hlásí Dr. Rozec s dalším dílem ze hry Worldbox God Simulator. Poslední dvě království. Růžováci se přestěhovali naposledy, co jsme tady byli v tomhle světě. A zabrali si džungly po vládcích této džungle, takže teďka jejich domovem jsou tak nějak ve vyhnanství se stal tento ostrov, 111 vojáků, armáda téměř na maximu, Jižní říše 308 a mají rezervy, můžou dál verbovat. Uvidíme, jak se jim to podaří. 485 vojáků, ty kráso, ok. Někdo chtěl v komentářích vidět mapu kultury, tak to je tohle, prosím. A vidíme, že Iatea je téměř všude. Počkej, proč? Jo. Aha, oni to mají zabraný, ale není tam žádná kultura. Tady. Tady jsou bez kultury. To jsou nekulturní barbaři. Jo, takže tahle naše hlavní kultura je Iatea a Jižní říše se drží tady. To mají komplet jakoby zabraný. Teda nevím, co jsou tady tyhle ty světlý věci. Foperap, to je ono? Foperap se to jmenuje? Foperap. Jsou tady tyhle ty pixely jednotlivý. Se pokusíme nějaký chytit. Kultura Katudap. Kultura Katudap, což je kultura, která nemá vlastní království. Ne, má tady, ok, tady jsou. To jsou lidi vlastně taky, že jo. To by měly být taky lidi. Takže jo, to je takhle naše kulturní tady dědictví. Kolik máme kultur? 1, 2, 3, 4. 4 kultury, no. Dobrá. Pátá rychlost, frčíme, uvidíme, kam dofrčíme. Uvidíme taky, kdo s kým kde jak válčí. Tady válčí spolu. Počkej, tohle je co za království? To se zbouřilo teďka, nebo? Jo, to se... OK, nebo ne, nebo bylo? Tyjo, teď jak jsem byl v té kulturní mapě, jak jsem trošku zmatený. Kdo kde byl, s kým? Dobrá, bylo založeno dvě království Eore, což je tady. Ať je nový král Rarono. A lid Ceary se zbouřil. Ceary 5... Co je Ceary? Ceary. Z království, jo, tady, jo. A takže to je ono, tohle stop. Ty se zbouřili. OK. Začínám v tom bejt bordel. No, my asi navedeme... Už se dobouřili. My asi povzbudíme někoho, aby šel jako do válečného stavu, že jo? S někým jiným... Jo, tady je Ceary. Počkej, aha, Ceary, to je tohle z toho. Okay, dobrý, chápu už. A to je vesnice... Jo, okay, ty názvy. Takový jako, jak občas ten... Chat tady vám označuje vesnici občas království a teď je v tom guláš a nevíte, kde je kdo, zvlášť když si to nepamatuje, když tady neustále vznikají noví a zanikají a vznikají a zanikají a je to bordel. Dobrá, tak jo, tady nikdo jiný ve válce není. Já mám chuť rozpoutat válku normálně, takže Jižní říše, vy jste mý favoriti. Vyhlásíme... Dáme Jižní říši? A nebo Joar Arona vyhlásí válku všem, jako nejsilnější frakce, ano, tak já by to takhle, zášť, ano, tak, zášť, ano, větší, uděláme, tak, bum, a vyhlásili válku třem, Iciru, Nitaku a Růžovákům, tak, teď jsem zvědavý, jak to zvládnou, Růžováci to možná nepřežijou, já, jsem nechtěl úplně, aby jako někdo napadl Růžováky, ale ono to není moc šance to ovlivnit, že? Tady máme velký výsadek, co to je Afra, Nitak, Aura of Earth. Vysadili se, ale útočí na loď, tyjo. Zničí? Je to možný? Vypálili přístav, takže už se nemůžou dostat asi pryč, rybáře. Wow, rybář vybuchl. Ale tady je obraná armáda, obrovská obraná armáda, která rozdrtí jakékoliv invazní síly. Zdá se, že se o to minimálně snaží. Tak pozor, jak to tady probíhá.
Probíhá to tady, že tady se nám vysadil Icir na tomhle prokletém ostrově, takže nám samozřejmě vzniká spoustu duchů a jsou tady duchové. Duchové tu jsou, kostly tu jsou, tak ale duchové asi v téhle fázi hry už nejsou takovým jako nebezpečím. Tady vzhledem k tomu, jak pokročila je ta kultura, jak oni jsou technologicky už v podstatě pokročilí, tak duchové už nejsou hrozbou. Tady se nám oddělilo jedno království Iggdady. Ano, vyhlásili samostatnost na ostrově Růžovka a vyhlásili válku Yuar Arona, takže jejich celý ostrov teda už jim zůstalo jenom tohle, co je na ostrově. Ty Nitaci prohráli, ty zmizeli. Nitak zmizel a pozor, tady se válčí, tady se bojuje, kdo s kým tady boje. Jo, oni to mají tady výsadek. Tady je armáda, útočí na růžováky. Yuar Arona útočí na růžováky, jedna armáda, byla tam druhá armáda, bojuje se tady. Počkej, podíváme se blíž, tady je masakr. Ale růžováci se ubránili. Bránili se? Vypadá to, že možná jo. A minimálně se statečně brání, tohle velká armáda, no jediná armáda. Kolik mají vojáků? 30, no to zbytek armády, řekněme. Tady, co to je tohle? To jsou kostlivci, kde se tady vzali? Jak se sem dostali ty kostlivci? Tak vypadá to, že se výsadku ubránili. Kolik zbývá armády pro tyhle 238, no tak těch výsadků můžou udělat ještě víc. A růžováci zabrali tohle dokonce, ten prokletý ostrov zase se snaží zabrat, aby ho získali pod svou správu, ale to se jim pravděpodobně nepodaří, protože komu se to podařilo, že kdy v historii tohle světa udržet prokletý ostrov déle než pár desítek let. Kolik vůbec máme aktuálně let? 1175, nový rok nastal a tady proudí armády růžováků a Iggdady tady jsou a zapálili pár budov, vraží, kosí, co se dá, zapalují, ničí, plení a tak dále, samý dobrý věci dělají. Uděláme to takhle a to tak, že Jižní říše už byla příliš dlouho ve stavu klidu, takže bum tata a Jižní říše vyhlásila válku všem. Yor Ahel, růžováci, Yor Arona a Royal Oadohil, takže Jižní říše jde do toho. To nemají dobrý růžováci. Icir uzavřel mír s Yuar Arona, růžováci uzavřeli mír. Růžováci se rozšířili, ty krásu zabrali tuhle vesnici, to je super a prokletý ostrov, ale teď možná o všechno přijdou, protože Jižní říše se pustila do války, ale Jižní říše má problém, který se jmenuje, to nevím, jak se jmenuje se Iggdady, Royal Oadohil, počkej, ze severu až Royal Oadohil se svými 119 vojáky přispěchali do boje, do útoku proti 264 vojákům, ale zdá se, že zatím Jižní říše nenašla recept na tuhle invazi a ztrácí jeden barák, jednu budovu za druhou, přichází o zemi, přichází o lidi, přichází o vojáky, muže, ženy, děti, všichni padají, dokonce psi i kočky tady jsou mrtví v ulicích a Royal Oadohil se zdá se s většinou svých sil stahuje, 31 pasažérů na této vojenské lodi odplouvá zase zpět do svých severních zemí, do severního ostrova. Jižní říše ztratila za posledních pár, řekněme, měsíců let asi 600 lidí, tak to není úplně úžasná statistika pro ně. A výsledek, zaútočili i na růžováky tady, vyplanili část ostrova, ale tím to asi skončilo. Spousta mírů se zde uzavírá, Longkeepers a Yor Ahel a Yor Arona z Iggdady, takže Iggdady se může soustředit teďka na Jižní říši, pokud spolu válčí a válčí spolu ne, neválčí. Yor Ahel, růžováci Yuar Arona a Royal Oadohil, ty jména jsou příšerný, ale snažím se. Růžováci teďka taky přišli asi o 300 lidí, ale to bude tím, já si myslím, že to bude tím, že válčí tady spolu s Yuar Arona, ale s těmi neválčí, jen pouze tady umístili dvě jejich armády, možná jako spojenecký nějaký akt, že Yuar Arona pomohli odrazit invazi Jižní říše, těžko říct, k čemu tohle sloužilo, ale bylo založeno ve království Holy Udino,
A to se odloučilo od Icirského království, kde zemřel král, takže se to rozpadlo, dvě vesnice se odloučily. A to je docela slušný, dvě vesnice, vždycky to bylo tak pojedný, že jo, vesnice, vždycky jedna vesnice tady a teď najednou jsou to dvě vesnice zároveň, což je docela zajímavý. Ve válce teda nejsou, Holy Udino je super, jak dostali i kříž do toho. To je fajn, tady se válčí Longkeepers a Jor a Hel neválčí, tady si to hemží, Jižní říče ve válce teda se všema, to je zajímavé, kolik oni mají tohle vojáků, 205, hele, to je super, ale my prostě chceme dneska víc válek, takže prostě jdeme válčit, že jo. Royal Oadohil vyhlásili válku, vy taky vyhlásíte válku, válka pro všechny, všichni budou válčit, protože tohle bude dost pravděpodobně, možná poslední díl, že uvidíme, jak se nám to, oni vyhlásili válku, ale všichni jsou v míru, Jižní říše vyhlásila mír snad se všema, se kterými válčili. Ano, takže všechny války skončily. Přišli o svůj velký ostrov tady, což se mi nelíbí, takže šup, běžte do války. Oni vyhlásili válku za Růžováku, to není, to je ten pitomý. A obsadili tady ostrov vládců džungle, takže to je jejich teďka nová osada, ale přišli o tenhle ostrov, což mi přijde dost jako blbý. Z jejich strany i Růžováci se stále drží a oni se přesouvají, prostě posouvají to svoje území z jednoho ostrova na druhý a nevzdávají se ale džungle, nevzdávají se, opět tady zakládají osadu a budou soupeřit napřímo s Jižní říší, budou z tady hraniční třenice, nějaký pohraniční bojůvky nejspíš, budou probíhat v následujících měsících, ale tak a už doběhli, protože expediční síly Jižní říše řekly ne, nechceme tu růžové a s divokou sekerou zkázy jim usekly všechny hlavy, ruce, nohy, vše, co prostě trčelo z jejich těl, tak je pryč a torza naházeli do zálivu. No. Jak to tady tak vypadá, tak Jor Arona aktuálně ve válce nejsou, protože obsadili Royal Oadohil. Takže Royal Oadohil skončilo. Zajímavé. To je skutku zajímavé, to jsme opět prošvihli. Holy Udino válčí s růžováky. Kdo neválčí s růžováky? Člověk by řekl, že budou válčit s icirskými a ne. Ne. Jižní říše přišla o 1000 lidí za poslední, od té doby, co jsme jim dali vlastně jako, že aby vyhlásili válku. A od té doby přišli zhruba o 1000 lidí, což je hezký. Pro ně rozhodně ne. Jor Arona je fakt jako... Ty jsi tady... Počkej, já mám to nejmenší? Já jsem chtěl tohle spíš. To je možná ono, asi. Jo, okej. Okay. Ty mají obrovské síly a zautočili na co? Na růžováky zase? Ano, růžováky. Je, kdybych já si tak mohl vybírat, s kým kdo bude válčit, to by bylo mnohem hezčí, každopádně... Růžováci asi přijdou i o tohle sto. A to je nemilé. Pozor, Holy Udino. Ne, ty válčí z růžováky. Ale růžováci tady masakrujou. Icirští válčí ještě s kým? Ještě s těma... Už s nikým, okej, okay, uzavřeli mír. Icirští... Jor Ahel, ty válčili s Jor Ahel. No. Jižní říše kosí prokletý ostrov. Holy Udino uzavřelo mír s růžováky. To se jim určitě bude líbit. Jižní říše zatím teda jako jejich hlavní území je nedotknuté a nikdo se tam nepokusil ho dobít už mnoho let. Já bych řekl několik, možná i set let, nevím. Rozhodně mnoho desítek let. Tak a růžováci padli, růžováci, Jižní říše uzavřela mír s růžováky, no posledních 35 růžováků zde na prokletém ostrově přežívá, ale mají štěstí, protože tady ještě expediční síla Jižní říše, tak možná to by asi nebylo pro ně ideální. Jor Arona opět sjednotili hlavní ostrov a přibrali k tomu i tenhle severní ostrov, který patřil Royal Oadohil a překvapuje mě, jak tahle Arona dokáže držet celou tu říši jako pohromadě, že se ještě nerozpadla nějak zásadně a vidíte ty proudy vojáků, kolik jich mají vůbec? 435 vojáků, wow! Jak tady proudí a vlna za vlnou, ti úplně čekají na nějakou válku a válčí s Jižní říši, válčí s růžováky, válčí s Jor Ahel. Růžováci mají stále šanci jako vyhrát, pokud tohle přežijou, pokud uzavřou rychle mír,
A přežijou na tomhle prokletém ostrov... Ok, tak nic. Tak dobrý, tak... Konec. Růžováci už nejsou. Ještě teda není... Ještě se zde nepíše, že by jako skončilo jejich království. Jo, ještě žije šance. Ještě je zde jistá jako naděje. Aspoň malá, drobná, která by mohla obnovit slávu a velikost růžové říše na tomto světě. Mohli by vzít tu svoji loď, ještě kde mají nějaké lidi asi, možná na lodi, nevím, a obsadit některých z malých ostrůvků tady. Ne, království byl, ok, zničeno. Tak jo, takže sláva Jižní říše je vítězná. Sláva této nejmocnější říši, která vyhrála, která se stala nejdéle existující říší na tomto světě. Pravda, kdybych nepopoháněl trošku, kdybych trošku nepopoháněl tyhle ty boje a války v posledních desítkách let, tak protože kolik máme let, už teďka 1239, v posledních stovce 200 letech, tak pravděpodobně růžováci by ještě tady asi byli mezi námi, ale hold, co se dá dělat, krize byla, nemůžeme to táhnout dalších tisíc let. Musí se to někdy dokončit a tím někdy bylo právě dnes. Takže to je vlastně vše z hlediska toho, že víme, kdo je tím hlavním největším vládcem, nebo největším, on není úplně největším, ale Great Era, to by možná mohli být potomci růžováků, těžko říct. Kdo je tím jakoby nejdéle vládnoucí říši, což je Jižní říše, která vládne. To je 1229 jako věk té říše, nebo věk aktuální? To je věk té říše, ano, 1229. 197, počkej, může to projít. Nebude to někde tady napsáno v tomhle tom? Nebude pro jistotu, dobrá. Tak to musíme projít růčo. Takže, 1230, nejstarší říše, která tady vůbec existuje. Icid budou taky hodně staří už. 898, ano přesně, ty budou hodně staří. A jinak to je všechno nová lůza, že jo? Longkeeper jsou relativně 503, ano. Jor a Hel, ty budou nový, docela 228. Ale Joar a Rona jsou ještě mladší, ty mají 197. A Igdady, ty jsou úplně teďka nový 82, Great Era to je 2 roky. A Hollywood, no taky pár let, 56, ano. Takže to je nejstarší říše a Icirští jsou druzí, no. Ty vlastně z říše Uho vznikly, to jsou potomci jejich zbouřenci. No, takže takhle to bylo. Jižní říše je jejich ostrov byl obýván kdysi čtyřmi národy mocnými, třemi trpasličími a jedním lidským národem tady v tom severovýchodním cípu poloostrově. Tři další trpasličí vesnice zde byly rozmístěny a byly relativně v míru dlouho, no pár let minimálně. Rozhodně mezi sebou byly ty trpasličí vesnice, ta trpasličí království v míru, nějak jako se proti sobě nějak nebojovali, ale až přišla teda armáda Jižní říše, tak dobyla postupně jednu vesnici za druhou. Dokonce spojili i některé vesnice, respektive dvě vesnice, protože tohle byly celkem čtyři vesnice, teď jsou dvě, což jim ve výsledku extrémně pomohlo pak do budoucna, protože na rozdíl od všech ostatních říší, které byly takhle na jednom ostrově a bylo tam těch vesnic více a kolikrát ty dvě stačily, ale prostě hold, tady se to povedlo, tak ty ostatní království se neustále neustále se rozpadaly, neustále se sjednocovaly, neustále vznikaly povstání, rebelie a měnila se jména jednotlivých těch království. Ale to nebyl případ Jižní říše. Jižní říše dokázala, že ví jak na to. A vlastně původní trpasličí vesnice myslím, že vypálili asi úplně. Tam asi nic. Tam asi nedošlo k žádné integraci. Ale jo, takže Jižní říše je nejdéle vládnoucí tady
říší. Nikdo jí moc nedobýval. Pár výpadů na jejich území bylo. Pamatuju si, že tady byly vypáleny nějaký jako části toho ostrova, ale nikdo to jako úplně nedobil, takže to bylo rozhodně pro ně pozitivum. A jo, tohle byla super mapa, tohle byla fajn mapa, to se mi líbilo. Zajímavý věci, že nepřežili vlastně vůbec skřeti. To mi přišlo jako zajímavý, protože skřeti často bývají hodně expanzivní a hodně militarističtí a dost často dobývají území a tady to prostě nebylo. Oh wow! Kdo tam, s kým tam? Iggdady, to je Iggdady. A to je velká armáda, to jsou velký armády, ty bláho, ale mají smůlu. Takže to rozhodně... Oh, icirští. Neříkejte, že icirští zemřou. Dost možná zaniknou. Druhé nejdále sloužící království zanikne. Je to dost pravděpodobné. Jo, skřetí, to mě překvapilo, no, že nezůstali, nepřežili ani jedna říše, ani jedno království jejich. Vzhledem k tomu, že když jsem hrál jinou mapu, tak tam zase naopak oni dominovali a všechno bylo jenom, všechna království byla jenom skřetí. Tady vlastně přežili dvě lidský království a jinak všechno bylo elfové. Všichni byli elfové, tohle jsou taky lidi po Uho přežili, no. Takže to je zajímavé, no. To každopádně jako se mi docela líbilo. Prokletý ostrov byl vtipnej. Každý se ho snažil dobít. Nikomu se to nedařilo až vlastně časem, kdy ta wow. Joar Arona obsazuje spoustu věcí, kdy vlastně ta technologie a ta síla těch jednotlivých říší už byla tak velká, že ty duchové a kostlivci nebyly žádnou hrozbou pro ně. A to, že tam jich se pár desítek objevilo, neznamenalo konec, že jo. Takže to bylo docela fajn. Růžováci dlouho byli takový jako zaprděný, nic nedělali, vláci džungle to sami, ty si hráli se svýma klackama v džungli. A nejvíc se to řezalo, Spears of Idhafari se oddělili a jsou ve válce rovnou, že? No jasně. Takže to je všechno tady z té mapy, z tohoto světa. Elfové tu dál budou válčit, elfové tu dál budou dobývat. Já věřím, že lidi se nestratí v tomto světě, že lidi budou dál udržovat svá území a budou je možná i rozšiřovat, uvidíme. Je zde určitě pár ostrovů, které by mohli zabrat, že tenhle ten, to je úplně ložený, to si můžete zabrat, že to je tak blízko vás, že... Ach jo. A tady tohle se může sjednotit zase někdy a můžou vytvořit jednu říši, jedno království. Ty círští tam vydrželi dlouho, to měli sjednocený, tam pamatuju, že to často vždycky po 10 letech se to rozpadlo a všichni začali spolu zase válčit, takže to bylo, teďka to dlouho udrželi, no, to je zajímavý. Takže jo, Worldbox, God Simulator, super, tohle byla fajn série, já uvidím, kdo teda sázel jižní říši, tak rozhodně gratuluju, vyhráli jste naprosto nic. a my se uvidíme u Worldboxu zase třeba někdy příště, až bude něco zajímavého, nebo něco vymyslím, co by mohlo být zajímavého. Ono, spousta věcí už bylo uděláno, tak se jako proč to dělat znova, tady jsem si to tak poprvé nějak vyzkoušel. Rozhodně bych se chtěl vrátit zase do České republiky, nebo případně do Československa. Uvidíme, to byl dobrý nápad tam v komentářích, co jste měli. A Worldbox God Simulator je sranda, když se to příliš nenatahuje a je to relativně, já uzavřeli mír, takže nebude sjednocení, je to relativně takové rychlé a moc se to neprodlužuje. No a to se nám tady rozpadlo, ty bláho, Iggdady dobili tohle, tady Spears of Idhafari a Joar Arona, už to mají poslední vesnici a prokletý ostrov a teda tohle to. No, a to době Ježí říše někdy třeba. Holy Enota bylo založeno a už je tady zase
Jsou tady zase tři království, no tak to je, už se nám to drolí, už se nám to zase hezky drolí a my půjdeme radši pryč. Já vám strašně moc děkuji za sledování téhle série ze hry Roblox God Simulator. Pokud se vám líbilo tohle video nebo celá série, dejte prosím like, napište komentář, co byste případně třeba rádi viděli i příště. A my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.